Takhle lidi vypadá naše studio. Momentálně máme tady fakt bordel, jakože docela. A my to představíme, nebo my to spíš uklidíme, možná tady něco menšího přidáme. Já totiž budu mít tady stůl pracovní. A můj pracovní stůl. Ne, to je můj, ty přece máš ten, můj bratr má pracovní stůl, ten už se doneseme, ten bude mít tady. Jo, že jo, Bertě, tady budeš mít. Jo. Tak jsme se domluvili. A tady máme telku na filmy, kde by se koukat, jo, tady prostě, to tady necháme. No a máme tady PS3. PS3, krása. Nefunguje. No, funguje, ale blbě se. To se trošku seká, ta telka jsem tam. Jo, různé věci tady máme. Tohle prostě naše takový, tady máme prostě různé rekvizity, chápete, na hraní divadel. Jo, a Kolo nefunkční. tady v gauči máme, co tady máme, Bertě? V gauči máme ty kostky. No nejsou, to můžeme používat různé rekvizity a tak, jo, prostě letadlo. A tady divadlo třeba. Jo, funguje. No prostě, takže takhle prostě vypadá. No, tady máme malou kuchyňku ještě z Anglie, nevím, prostě takové různé blbosti tady máme, stáj. Potom tady Bertě hraje na bicí, tak tady má bicí elektrické. Hej, já co mám džembe. Jo, to je Bertové džembe. No a držíš to špatně. No, tady máme potom nějaký nasadeníček. Jo, prostě je takhle. Takže to je vlastně všechno. Takže my to jdeme teďka přestavit trošku a v půlce třeba se vám ozvem, jo, tady musíme uklidit, tady pokrk, teďku, jo, nějaké blbosti. Můžeš mlčet. Takže prostě jdem to přestavit, jo. Jo, lidi, a momentálně vám ještě řeknu, jestli jste viděli takový motýlí batůžek, jak jsem vám to tady ukazovala, tak tady tenhle, třeba například, tak v tom mám věci na duchařinu a jestli chcete vidět i nějaké videa s duchařinou, třeba jak budu s kamarádem, se kterým natáčíme i na druhý kanál, který není na YouTube, ten je na WhatsAppu, tak můžete mrknout na tenhle kanál, určitě mi odebírejte. Pokud chápete, pokud se to stane, tak víte, jak to myslím, prostě, pokud to tak prostě víc odběru a když tak dávejte lajky a jestli tady bude víc prostě lajků než normálně na normálních videích, tak dáme video i s duchama, jo? Takže dáme to dál. Tak jo, nesem tady stůl, já vezmu tu židli. Tady takovou malinkou židli tu máme. No ten stůl na něm budu přece dělat já. Jo, a protože brácha je menší, že je mladší, takže on ten stůl tady patří. Původně, ale my jsme ho trošku jak kdyby přemístili potom někam, protože jsme měli tu telku v pokoji. On tady jinak byl už. No a my jsme to potom přemístili, protože jsme tam měli na tom položenou televizi a potom jsme to zase dali někam jinam. Dobré, pojď. Tak já už to tady klidně napasuju, takže. Tak a asi svůj počítač dám na svůj stůl, ne? No tak asi tak. Tady je ta tapeta, tak pozor, jo, Berťo. Jo. Takže tady máme prostě. Jo, je to trošku menší, ale když tak to vylepšíme. Takže lidi, momentálně takhle vypadá můj pracovní stůl, jo, prostě. To trošku se to zlepšilo, nevím, jestli tam vidíte, tam to ještě spravujeme. Tady jsme dali ten pokr, jo, nějaké ty blbosti a tak. Takže lidičky, teďka to tady jdeme ještě víc uklidit, protože tady jsme si všimli na schváleném záběru, který vám tam jsme dali, že tady třeba například ty papíry, jo, vypadají hnusně, nebo tady to asi moc nespravíme, jo, ale třeba některé věci prostě tady úplně nejsou nejhezčí, No, takže... že je to cyclový. No, já ne. A proto to, takže vám sem dáme časoměr a prostě zrychlíme záběr, chápete?
no, jak to tady uklízíme. Lidi, já bych řekla, že to máme uklizený. Kromě té kožálky. To jsem si nevšimla, jen teda furt hledala, co tady ještě uklidit. Něco jsem málo uklidila. A jinak, super, já si myslím, že studio, jako určitě se dostaneme na Vánoce asi do studia. Budeme moc rádi. A podle mě se dostaneme do studia, jakože aby to super, třeba ty stěny takový ty, nebo jakože tu platu takovou na stěny. Nějaké takové blbosti, takže tak. Jo a my teďka jdeme hrát Minecraft, takže možná na kanál dáme nějaký malinký shortík z Minecraftu, no. Takže mě odebírej a tohle byla asi s přípravou dnešního studia všechno. Když tak vám uděláme Studio Tour a potom uděláme ještě moje vlastní Studio Tour a ještě to vlastně můj pokoj, takže s tím, kdo je sakra na té kameře třeba. Někdo je připojený na té kameře. My tady teď máme security kameru, víte, jakože. Tak už to vypni. Takže čau, nezapomeňte dát odběr a like a uvidíme se zase v příštím videu. Já to jdu sestříhat a to je vše. Ahoj!